Čau kluci a holky, hello to everyone, já jsem Tom a čekář ještě před Vánocema jsem si koupil takový mystery balíček s fotbalovými nálepkama. Bylo tam vidět, že člověk to měl všechno v toploudrech zabalený, prodával to na Facebooku, dal to do aukce nějaké, ani neřekl přesný počet kolik jich tam je, já taky ani nevím přesně kolik jich tam je, kolem 90, 80... A ani nebylo vidět, pořád něco v tom je. Nahoře byl stačený nějaký Greenwood nebo něco takového, k tomu měl psáno legendy, ruky a, a, a podobně. Tak jsem se říkal, dobře, vrázím do toho max pěti Nakonec jsem tu aukci vyhrál za čtyři stovky, no a teď si to rozbalíme. Já už jsem jich pár viděl a musím říct, že to není špatný, jako. Není to nejlepší kup v mém životě a já navíc ty fotbalové nálepky mám fakt rád. Všechny jsou zvlášť zabalené v těch veslídách, takže to je dobrý. A musím nějak najít ten správný, to správné místo, aby se to tak moc nelesklo. Daniel James, jako jo, zajímavý, to je jednodolarová nálepka. No, proč ne? Gravenberg, taky známý jméno. Taky zatím jedno, jeden dolar, možná dva dolary. Serginiu, dest, ta lesta už je trošku lepší. Ta nálepka si myslím, že tak dva dolary by mohla mít. To máte 40-50 korun za jednu. Fajn. Já budu dávat ty lepší nálepky takhle bokem, aby ty horší budu dávat takhle dolů. I když to je horší. Těžko říct, já tady ty nemíním nějak zvlášť prodávat, protože Uh, se mi líbí a nikdy nevíte, jakou budou mít cenu. I když ceny těch nálepek klesly, a já myslím, že sběratele ten původní boom, co byl, tak jako jo, některé fotbalové i ty, i ty nálepky, ale hlavně karty se pořád prodávají velmi draho, ale tak vemte si David Beckham, jeho Nováčkovská. Kartička, kterou jsem i já posílal do PSA, se prodala za 125 000 dolarů, mám pocit jednou, ale potom PSA desítka. No a teď, když ji tam vidíte, tak je za mm, jako 50 tisíc korun, což je obrovský rozdíl proti dvěma milionům. A tak je to s většinou těch fotbalových někteří jakože začali nakupovat ty drahý nováčkovský kartičky Fila Foudna, Mejstna Greenwooda a podobní Pedriho a takovýhle bouráky a jakože kupují je třeba za 30 tisíc korun nějaký nový limitky a podobně a doufají, že v budoucnu budou mít větší cenu. Já si to nemyslím úplně. V, v, opravdu ne. Naproti tomu, ale vrazit čtyřistovky tady do tohodle je úplně, úplně v pohodě, takže Další dvoudolarová, dejme, dejme tomu. S tím Serginim Destem mám své zkušenosti, už jsem prodal nějaký jeho eh, nálepky a nebylo to za málo peněz, ale zase to byl ten boom. A já nevím, tady tuhle tu jsem prodal, tuším, za 300 korun. Jo. Na eBay, teda přepočítáno na, na koruny z dolarů, ale dneska také 2 dolary podle mě. Mason Mount, ten je dobrý asi na všem, není to jeho nováčko, nováčkovská, ale a je to Mason Mount a je to opravdu populární fotbalista a hraje sakramensky dobře, toto je z Eura, e, tahle je taky z Eura, no tohle to je jeho starší, tu jsem taky prodal dřív za nějaký čtyři dolary, tak za stovku asi a myslím si, že za podobné peníze se tahle dá taky prodat. Fajn. Neko Williams, o tom nevím vůbec nic, jako z Walesu, ti velští fotbalisti obecně se za moc neprodávají. A Zerkří, to je otázka, to, to fakt nevím, to fakt nevím, A Tady je o tomhle člověku, to on je jo, za Bayern, a jako že docela slušně hraje, ale je to prostě takový řadový hráč toho Bayernu. a mm, Netuším, netuším fakt, jako není o něm moc slyšet. Tady Abraham, taky, jako že Jo, Felix, tuhle tu kartičku taky jsem prodal, tuším za 3 dolary, teda nálepku. Takže jo, asi, asi, si to dám bokem, to jsou tak jednodolarový, dvoudolarový. Budu je počítat, tady, tady tyhle ty budu počítat za dva dolary, s tím, že jako to může být dolar nebo pět dolarů, jo, takže je budu v průměru počítat za dva dolary. Kai Havertz, no toho se najdou sběratele rozhodně, takže ty nálepky dám taky mezi ty dvoudolarový. Potom tady mám a Masona Greenwooda, ten je dobrý asi na všem, protože jako je to jeden ten z těch, s kterými se spekulu, spekuluje, ale není to jeho nováčkovská. Víte, co dám je mezi ty dvoudolarový, protože si myslím, že zrovna tahle ta není bůh jak Federico Chiesa, to je, to je, nic, to je, je Abraham, toho už jsme tady taky měli, vím o něm prdlačku, takže fakt netuším. Eric Garcia, a Aymeric Laporte, taky jedna z těch horší. Daniela Jamesa už jsme tam měli. A Timothy Vaja, to je, to je zajímavý. To, to je zajímavý, toho minimálně mezi ty dvoudolarové kartičky dá. Alexandr Isaac, jeho Nováčkovskou nálepku jsem prodal za pěti kilo. Tohle to ale není Nováčkovská, takže ji dá mezi ty dvoudolarový, Je populární. Mojský Ital, <laughs> nevím o něm vůbec nic, o tomhle. Sandro Tonoli, o tom už něco vím, ale taky to není žádný, žádná petelice. Rodrigo, Rising Stars, o tom už se mluví víc, ale dám ho taky mezi ty míň, tady jsem dostal jednu nějakou, jakože to je asi továrna paniny, kde dělají ty nálepky, nevypadá nic moc, to by klidně mohlo být tady u nás v Blučině, a pak jsou tady ty vyloženě Hansen, Veron, Donnelly, to je nic, Davies, Kumen a Federico Chiesa znovu, a Hudson, Odoj. Dominik Sobosla toho si dáme, mezi ty, jako i když je to nálepka euro, z eura, tak on vůbec na tom euro nebyl, protože byl zraněný. Že? A to možná byla chyba pro Maďary, možná by si dostali dál, protože on je fakt výborný šutr. On jim vlastně vykopal to mistrovství Evropy, protože tuším v nějakým posledním rozhodujícím zápasu v poslední minutě vstřelil gol. Jaký Dembele, Trinka taky dám mezi ty, který nebudu nějak řešit, stejně tak Garciu s Laportem, a Ruben Diaz, nejmrch to stejný, Hansen, Verón, to už jsme tam měli. Potom tady máme ty hvězdy, ale z těch hvězd největších mám pocit, že ten dnešní doby, jako je Ronaldo, Messi, já nevím, koho bych tam mohl ještě dalo by se jich na ještě ten holandský, ne holandský, belgický Lukaku, a potom možná z Liverpoolu z Salah a, a tak podobně. Také mám pocit, že z těch tak z těchhle z těch největších hvězd myslím, že ten Neymar se prodává úplně nejhůř. A pak jsou tady ty naše nálepky, DS fotbal, který tak, o, ne, toto není DS fotbal, ale abych pravdu řekl, tohle to ani nevím, kdy vyšlo tady ty nálepky, byl bych rád, kdybyste mi napsali třeba, jestli to víte, a, že to tam napsáno česky a já, já, jestli jsou to ty DS, ne, tam by bylo napsáno DS, že jo. A já bych pravdu řekl, já je neznám tyhle ty. Tak jestli víte, z kterých to je, tak, tak mi napište, to beru jako takovou raritku, to je fajn. Tohle to už jsou DS nálepky a tady je to Friends 98, DS je to i napsáno, ale tohle je legenda, Johan Cruyff. Takže taky nic moc, ale, ale pořád je to, je to jakási raritka a, a víte, co u nás nevycházelo příliš českých karet nebo nálepek, kde by byly zahraniční hvězdy. V hokeji už vůbec ne, to vím jenom o stadionech, a, a potom o jednom pexesu z roku, já nevím, 96, mám pocit, že to bylo, který vyšlo společně s magazínem nebo s časopisem hokej jako slovestrovský nebo novoroční vydání, tak tam byl grecký Alemiu. Ale jinak prostě uh, hokejisti zahraničním fakt netuším, netuším, teď si nevybavím, ale mám pocit, že nikde Nikdy se mi neví. Tak, Frankie de Jong, to je poměrně nezajímavá nálepka, to je, dávám mi je mezi jednodolarové, i když je, může se stát, že Frankie jako bude. Teď ho chtějí vyrifrovat z, z té Barcelony, protože Barceloně celé se nedaří a možná, že když půjde někam jinam, tak se to změní a, a bude populární a bude lepší. Jude Bellingham. Především Rafael Guerrero, sice Guerrero, taky dobrý, ale Jude Bellingham, ten, ten se hodně sbírá a hodně se na něj sází mezi těmi, kteří spekulují mm, o těch kartách a o cenách a levně nakoupí a draž prodají. Takže ten Jude Bellingham vedle Masona Greenwooda například, a nebo Phila Foudna z těch mladých je takový, jako, na kterého se hodně sází. Ale já zase nevím, no, jako je to Anglán, že jo, ale hraje za Borussiu a dokud se neprosadí v Premier League nebo v anglickém nároďáku, tak se pořád od něj bude jenom něco očekávat. A ty ceny těch karet a nálepek budou takový jako opravdu zase v luftu. Takže nevím, ale dám si ho mezi ty dvoudolarový, Stejně tak Jadon Sancho. Jadon Sancho to byl jeden z těch, o kterých se mluvilo ještě před mistrovstvím Evropy, že bude velká hvězda, jeho, jeho kartičky se prodávaly draho, spekulovalo se s nima, ale on na mistrovství Evropy nic moc neukázal a od té doby, co hraje v Premier League, tak se o něm taky moc nemluví, takže to byla taková sázka špatná, zřejmě. Ale tady je na té nálepce s Rahimem Starlingem a i když Rahim je velká hvězda Premier League, tak taky jako jeho ne, nebyl z těch, kteří by byli natolik populární, aby se začalo spekulovat s jeho kartama nebo nálepkama. Takže dávám to mezi ty dvou Stejně tak Sanča. Tohodle, tohodle, toho se mi podařilo prodat za tři stovky, ale před rokem. Jo, dneska ne. Giovanni Reina. Tak to už je jiný příběh, to si myslím, že nebudu dávat mezi dolarový, ale dám je spíš mezi ty třídolarový kartičky. Takže to jsou první jakoby, z těch cennějších, proč jsem dal toho z Jo, to jsem dal, protože nevím, dám ho prostě tadyhle na tu hromádku těch jednodolarových. Co tady máme dál? Phil Foden, dám ho mezi dolarový. Zrovna tak Ansu Faty. To uvidíme, jak se mu povede v příštích letech. Mladíček je to našlápnu, to má dobře a to, to, je, to, je, to je fajn. To je, vemte si, kolik jich tady mám, těch jeho nálepek. Toto jsou topsky, že jo? A to, to, jsou taky topsky. Tady je paninka z, euro, z eura. A to je příjemný. Ty dám mezi tři dolarový kartičky. A no, Erling Haaland, takhle se pořád... To je, rozhodně je to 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 nejlíp, nejlíp, co můžete dneska z těch mladých hráčů získat. Jako a je na snadě, proč, je to opravdu největší talent. A teď se dělí, jakože první tří příčku, nebo těsně za Levandovským v Bundeslize a, a myslím, že to je jenom kvůli tomu, že byl zraněný, a pár zápasů vynechal, jinak by byl. Uh, myslím si, že na jeho úrovni zhruba, takže to je jasný. To dávám jako první pětidolarová kartička. Eh, Eduardo Kamavinga, tavíček, prv o něm, jako jo. tak na toho hráče je radost se dívat, protože má takový fakt zajímavý, elegantní styl, jako Kdybyste nevěděli, že je to Kamavinga, dali mu pitel přes hlavu a viděli byste, jak on hraje, tak budete vědět, že to je Kamavinga, protože má styl jako žádný jiný fotbalista dneska. Ale nevím o ničem takovým. To je stejný jako třeba, kdybyste Ronaldinha, Ronaldinhovi dali pytel nebo Zidanemu. To byste poznali ty jeho Zidanovky a ty, ty Ronaldinhovi parádičky. To, a takovýhle Kamavinga, akorát, že to není ještě taková velká hvězda jako tihle dva. Ale dám je mezi spíš ty tří dolarový nálepky. Jako možná se mílím, fakt, fakt se možná mílím, jako neberte to jako nějaký dogma, že by to tak, když já to řeknu, že by to tak mělo být. Ne, nemusí to tak být. A Kamavinga ještě dvakrát, ale zase nejsou to jeho nováčkovský. Jo, kdyby to byla nováčkovská, tak tam to bude ranec. A takhle to je velmi zajímavá nálepka. To je tuším a 2017 18 série. Ne, jo, to je Raša, tedy FIFA World Cup, mistrovství světa v Rusku. A tam vyšly takovéhle parádní nálepky. Tahle ta se gradovaná, Prodává v PSA 10 třeba za i 10 tisíc korun. Jsem viděl prodat. Jo? To, to, pff, a asi tohle to PSA desítka nebude, ale dá mi taky mezi ty pěti, spíš pěti dolarové karty. I když na eBay si dá koupit levněji, ale i daleko dráž. Levandovský. Jo, tak tohle je první taková jakože uh, docela pecka, tu dám bokem jako desetidolarovou kartičku, je to v podstatě nováčkovská, euro nováčkovská Levandovskýho, uh, co je to jeho, 2012, takže jeho první Evro mistrovství Evropy a ve fotbalu je to tak jakože, máte, on má Nováčkovskou z Polské ligy, potom má Nováčkovskou z Eura a Nováčkovskou z mistrovství světa. Tak to v tom fotbalu prostě chodí a často se ty třeba z mistrovství světa nálepky prodávají dráž než ty, ve kterých je jako třeba ta, která mu vyšla úplně první z jeho domovského klubu, třeba z Polska. Ale ne vždycky tomu tak je, ale občas jo. Takže toto dávám bokem jako první desetidolarovou kartičku, to si, nebo nálepku. To si myslím, že jo, že tohle to by se mohlo dát. A navíc je v dobrém stavu, respektive centrovačka je dobrá, tady vidím takový loupnutí nějaký na kraji, na grading, nebo grading ho posílat nebudu. I když mám pocit, že je tak jako vycentrovaná, tady, že je to stejný, ale tady je to uši, jako by byla takhle pootočená ta kartička. A to se, to se stává u, u, u těch panínek. A víte co, jsou to prostě nálepky do alba pro děcka původně dělaný, takže se nemůžeme divit, že někdy jsou ustříhlí blbě a tak. To až teď v posledních dvou letech se s tím začaly dělat takovýhle kouzla, že se to posílá na posílá ten grading. No a proto ty desítky mají tak vysokou cenu, protože Třeba mezi těma nálepkama, mezi těma novějšíma, ale třeba u topsek, jako tady u těchhle je to naprosto tragický, to je, vidíte, vidíte tady ten Sancho, že je tragicky vycentrovaný, to centrování je prostě špatný, tady je to tlustý, tenký, tady je to taky tenký, tady tlustý, sice ne tak výrazně, ale je ten tam ten rozdíl, tak u, těch, u těchhle z těch nálepek, i když jsou relativně nový, jsou 2002, tuším, No, tady to je, jo, 19, 20, tak, takhle, takhle, 20 jsem chtěl říct, ne 2002, a 20, takže na, stejně jsou vyrobený podobně jako ty o 15 let mladší, jo. prostě špatný to centrování a někdy prostě špatně vystřížený. Tohle to je euro levandovský, toho už nebudu dávat sem, toho dám mezi dvoudolarovým, a tohle je Euro 2012, tak to je podobná, podobná záležitost. Prostě myslím si, že tyhle ty by se daly po těch deseti dolarech prodat a to si vemte, že to jsou čtyřistovky stovky dohromady, 440 korun, když počítáte poplatky, tak jsou to necelý ty čtyři stovky. No a peníze, které jsem dal za ten mystery pack, jsou zpátky. Takže už jenom kvůli tomu Levandovskému je to fajn. A tady taky ta centrovačka není dokonalá, tady je to tlustý, tady je to tenký. Ale dobrý, dobrý. No a pak tady máme místna Markuse Rashforda, toho jsem tam viděl, taky vystavenýho. V oboji mají všechny tři teda ty kartičky, nálepky, V se mi to tam plete, mají ten růžový zadek, je modrý, nebo tuším šedej, a nebo růžový. někteří říkají, ty, jo, tak tě, ten růžový, ten je vzácný. Ne, ne, není to pravda. E, to je prostě jenom, že tohle bylo vydáno, tuším, pro takový ten jako východní blok, jakože Česko, Maďarsko, Polsko a tak, ale jejich ránec, jejich hromada, stejně tak jako těch šedých, jako e, možná jich je malonko mín, protože ty šedý, a nechci kecat, si jsou šedý, mám no, pocit, že jo, a že tam bylo víc jako by států té západní Evropy, tak jich je možná vydáno malonko víc, ale není to o nic moc větší vzácnost. Markus Rashford se před rokem tahle nálepka dala prodat za 5 kilo. Dneska už ne. Dneska, když ji prodám za stovku, tak budu rád. Jo. Ale zase centrovačka, možná tahleta z nich je nejlepší, možná si ji nechám a pošlu za 8 dolarů. Gradovat, nevím, mám tři, tak tu nejlepší vyberu a možná uh, to bude dobrý. Dámy, tady jsem kam mezi pěti dolarovky. A Neymar a Suárez, to je nic. Hmm. Kolikáte je to rok? Tady to ani nezjistím, ale Sakryš, tady podám mladičky ještě. Hmm. Barcelona. Nevím, ale myslím si, že maximálně 2 dolary. Tak tady další Neymar, zase 2 dolary. Mám tam i dvakrát, co třikrát, třikrát Ronalda, tak si to vente. tady ty nic moc, ale za 3 dolary půjdou, podle mě. Tady tyhle ty určitě. Stejně tak ten Messi, A tenhle Messi možná i za víc, za 5 dolarů ho dám. Dám mu jako 5 dolarovku. A tady už jsou, jo, to je Žirům, Bape a Dembele. Hmm, těžko říct, já mě to štve u té Fifi ne, ne, 365, že tam není napsaný ten rok a já nikdy nevím, který to je, ale myslím si, že to není 2020, že to bude 19. Hmm, těžko říct, ale dám ho mezi dvoudolarové karty. Tenhle ten už je ten novější, těch mám hodně, 2020, dám ho za 2 dolary tadyhle a budu hodnej. Tohle to je co FIFA 365, a který to je sakra ročník. Tu, tuhle to, abych pravdu řekl, nevím, ale dám je mezi 5 dolarovky. toho dám mezi 3 dolarovky, tohohle Mbappého, protože na něm se taky docela spekuluje. A taky ho dám, tady je s Neymarem, Paris Saint-Germain, taky ho dám mezi ty tří dolarovky zrovna tak. No a tahle ta byla slavná, že? tak to je jeho mistrovství světa, nováčkovská nálepka před rokem a půl, jste ji v PSA desíce mohli koupit za 10-20 tisíc korun, dneska za tři tisíce. Jo. A tahle samotná dámy k tomu Levandovskému, sice to nebudou asi dvě stovky za ním, ne, nevím, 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 ne, neodvažuju se říct, ale možná jo, možná za ní ty dvě stovky dostanu. Tak, toto dávám zase mezi ty tři dolarovky, taky, No a tady máme dvě legendy, Maradona a Beckenbauer. Beckenbauer dám mezi 3 dolarový a Maradonu dám mezi 5 dolarový. A teď si to můžeme spočítat, mám tady dvě raritní, který, který prodávat asi nechci, protože já hrozně rád zachráním tady ty, tady ty špeky, jo, to prostě tady ty DS nálepky se mně strašně líbí a bohužel se mi nepodařilo získat jich nějak víc. Jo, pár jich mám, ale tam je třeba Ronaldo, Brazilec, ten mi chybí, no a je jich tam více, kdo tam je ještě z francouzů, no, útočník do pytle, Thierry Henry, jo, Thierry Henry taky a jsou tam fakt zajímavý. Zidane je tam, to jsou zajímavé nálepky. České nálepky se zahraničním hráčema. To je poměrně, poměrně raditka, ale ve světě nejsou tak známí, nejsou tak oblíbený jako paníný nálepky. Takže srovnatelně, kdybyste měli Zidana na tomhle, na nějakých paníní nálepkách ze stejného roku, Francie 98, byste za ně dostali pár tisíc, tady z těch českých byste dostali, já nevím, 100 korun třeba, jo. Možná lípa, jde o to, jak jste šikovní obchodníci. Takže jo, dají se tam najít i ceny, ale je potřeba, aby ty kartičky a ty nálepky měly jakousi popul popularitu. To se týká třeba i mých oblíbených stadion -karet českých, který prostě některý se prodávají za rané cíny, za min, i když je to s podivem, že se neprodávají za hranec jako jiný, protože byste si řekli, tak tahle ta jako fakt je dobrá, je to nováčkovská nějaká světová hvězda z roku 2003-2004 a jiný se prodávají za 200 tisíc a za tuhle mi nikdo nechce dát ani 20 tisíc. Tak to prostě je. Jo. A někdy to chvíli trvá, než tu popularitu získají ty karty, anebo a, si jich ti Zběratelé všimnou, nebo se najde jeden fanoušek toho konkrétního hráče a tu konkrétní kartu si koupí za ranec a potom si toho všimnou i ostatní a, a chtějí taky, jo. Takže toto jsou ty dvě hraditky, ty vůbec nebudu oceněvat. Jednodolarových karet máme, tady karty za 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Já budu počítat jenom 20. To máte. 40 dolarů, ne, ne, to je 20 dolarů, pak jsou tady ty 2 dolarový, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23 to máte 46 dolarů, plus 20 je

15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Víte co, já je budu počítat taky za 2 dolary. Radši, jo, takže to máte 32, 64 dolarů, tak já nevím, tak už jenom tady jsme na 100 dolarech, jo. Když budu počítat po dolaru a až dvou dolarech tady tyhle, tak jsme na 100 dolarech, to máte 2000 korun, dal jsem za to 400, a když tomu počítáte tady tyhle za mě desetidolarové minimálně, to máte dalších šest stovek, jo, dalších šest stovek, tak dejme tomu 2600 plus pětidolarovky, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, no, já myslím, že to je, to je jedno, že už z toho je jasný, že Potenciální prodejní cena je víc než pětinásobná. Sice na tom nevyděláte na splátku hypotéky za jeden měsíc, ale je to zábava. Mezi prsty vám pak něco propadne do té vaší sbírky, což je hrozně fajn. Takže vám něco přibude třeba, já nevím, třeba tohohle maradonu bych si rád nechal. Moc hezká nálepka, jo, blízkavá. Hvězdičko blízká vám má život svázaný s mým, to je Petr Novák, ale to je jedno, to vy mladší nebudete znát, a tak je to dobře. A, takže, ale tohodle chlapíka byste znát měli, protože to, to byl frajer a, a možná si ho nechám, stejně tak jako třeba tam některý další, možná i Rashforda, Pelého, to jsou takové fajn věci, kterým se mi líbí tady. Že nebudu sbírat celou sadu tady let z těch FIFA 365, ale třeba ty legendy se mi líbí, ty bych si nechal. Takže to je, myslím si, že jeden z těch, jedna z těch lepších koupí, který jsem letos udělal, i když ne zdaleka nejlepší. Jako tvořilo se mi nakoupit i jiné věci a, a výhodně potom poslat dál. Protože to je o tom investování a. Když chcete něco sbírat a neutratit za to tolik peněz, tak občas něco musíte poslat dál do světa. Že? Obdivuju ty, kteří koupí za 30 tisíc kartičků a čekají, že se ta cena jí zlepší. Takový já nejsem. Já se snažím kupovat věci za párkaček a spíš objevovat věci za párkaček, které třeba nejsou v tom světě známí. Zběratele je třeba podceňují a. Mně si potom podaří najít takového kupce, který je ochotný za to dát opravdu dost peněz na poměry. Třeba koupím, řeknu, když koupíte kartičku za 10 korun nebo nálepku, o které si myslí většina sběratelů nejenom u nás, ale i na světě, že to je odpad, ale vy věříte a prodáte ji potom za tisíce korun, tak tomu říkám úspěch. A tohle, tohle se mi daří. Tohle se mi daří. Takže ne každý den, ne každý týden, ale jednou za měsíce mi podaří takovýhle špek nějaký. A nechci je úplně prozrazovat, protože potom je to takový moje know-how, že se snažím být kreativní a vymýšlet ty věci a, a hledat ty rarity tam, kde by je jiní nehledali. A dost často to bývá u nás, takže pro nás je to odpad, pro naše sbíratele, protože tady se obecně prostě sbíral hokej vždycky. Jo a ostatní sporty byly tak nějak v pozadí. Nikdo je nezbíral, když tak ani ten fotbal nebyl tak populární. To až loni, když vylítla ta Fortuna Liga, tak začali sbírat fotbal, ale i jiné věci než jenom tu Fortuna Ligu, ale hlavně to. Ale ono u nás vyšla spousta dalších kartiček. Teď jsem objevil jednu sérii motor, jako auto. F1 jsou tam a a takové jako závodní věci, o které jsem vůbec nevěděl, hrozně se mi líbí, jak cena by byla u nás asi moc ne, ale no, spíš takhle, u nás je to zase tak, že někteří si myslí, že mají bůh víco cenýho a ono to tak není. To bývá velmi častým jevem u nás, že si někdo myslí, že něco vytáhne a že má něco strašně cenýho, ale je to jenom jeho naivní představa. Ale snaží se tu naivní představu vnutit ostatním, hlavně na Facebooku, v různých skupinách, pak se to rozjede jako taková fáma nějaká, a teď si všichni myslí, že doma najdou něco ceného, protože to doma taky mají. Ale ve světě to nikoho nezajímá. A pak je tady opačný extrém, že si naopak myslí ti dotyční naši najdou něco a myslí si, že to prostě smetí, tak to nabídnou, já nevím, za tři stovky někde, sto kartiček a já si to pak koupím a zjistím, že je mezi tím nějaký poklad a slibuju, že už brzy vám jedno takové video přinesu o takovém pokladu, i když poklad, nepoklad, jak se to vezme. Nevím, jestli ty ceny jsou, jestli ty karty, které jsem nakoupil konkrétně na Aukru, jsou nějak cený. To vám neslibuju, sám to nevím, ale jsem přesvědčený, že potenciálně by cenu fakt dobrou by mít mohly, protože z mého pohledu je to obrovská rarita. Ale tak to se nechte překvapit. Někdy příště sledujte kanál, kanál Checkcards. A určitě se to dozvíte. Mějte se fajn a jelikož já tohle video natáčím, nevím, kdy ho budu uploadovat, ale natáčím ho 1. ledna na Nový rok, tak vám přeju, abyste v tom novém roce byli hodně zdraví. Hlavně to zdraví šťastný, aby se vám dařilo v té vaší sběratelské vášni. Mějte se fajn ahoj.